Ahoj, jsem Lukáš a opět vás vítám na kanále Cestuj klasikou CZ. Ve chvíli, kdy na tohle video koukáte, předpokládám 24. prosince 2018, někdy kolem 4.-5. hodin odpoledne, tak už velmi pravděpodobně většina z vás, přátelé, má vánoční dárky rozbalené. Jak jistě víte, tak na tomhle světě jsou nicméně děcka, který to mají malinko jinak a u této příležitosti jsme dneska v tomhletom videu. Tady ta vánoční čepička je takový symbol vánoční tematiky, já mám velkou hlavu, takže mě možná brzo spadne, tak to omluvte. Ale to, co už možná vidíte za mnou takhle v záběru, předpokládám, tak je Java Pionýr. Vy, kdo sledujete Facebook cestujklasikou.cz a Instagram cestujklasikou.cz, ostatně i tenhle ten kanál, tak víte, že motorky nebo jednostopí divočiny se ve světě našeho klasického železa moc nevyskytují, že se jim moc nevěnujeme. A tuhle tu fešandu, tady to černomodrý štěstí, já jsem někdy před 4 nebo 5 rokama koupil a uložil na sklad. Protože se motorkám furt věnovat nechcem a protože jsou Vánoce a protože vy, kdo sledujete moji práci už několik let, tak víte, že každý Vánoce se snažíme dělat něco dobrýho se starým železem a jako vždycky spolupracujeme s dětským domovem v Plumlově. O tom bude i dnešní video, kde dětskému domovu v Plumlově v podstatě nadělíme tamhle toho pionýra. A nenadělíme ho jenom tak. Tohodle toho pionýra, přátelé, si u nás pomocí i tohodle videa budete moct koupit a 100% výtěžek za prodej tohodle toho stroje půjde právě dětskému domovu v Plumlově. Tenhle ten stroj už je teďka na aukru, běží tam aukce od 1 české koruny. Pod tímhletím videem je link na tu aukci, je tam samozřejmě i v popisku tohohle videa fotogalerie na tenhle ten stroj a všechny další informace, které byste o něm měli vědět, než se rozhodnete přihazovat. Aukce začíná dneska, což je 24. prosince, na Štědrý den a končit bude, řekněme, symbolicky 31. to znamená posledního v tomto roce. Děláme to i z toho důvodu, abyste mohli do roku příštího, ti z vás si vydražíte, tak abyste mohli do nového roku, do roku 2019 vstoupit s tím, že máte nejenom pionýra, protože pionýra chce přece každý, nejenom pionýra na papírech, ano, na dokladech, ale hlavně a taky pionýra, který pomáhá dobrý věci a to už nedělá jen tak ledajakej. Pojďte se podívat se mnou trošku zblízka, což je to vlastně, takže první důležitá zpráva, pokud vám pak ještě ukážu, má to doklady, má to teďka čerstvě novou STKčku a je to stroj, který je fakticky celistvej, řekněme kompletní, ale v esteticky ne zcela dokonalém stavu. Rozhodně to není veteránek vystřelený v tuhle chvilku, ale je to stroj, který si některý z původních majitelů přizpůsoboval, různě se to barvičkovalo, určitě měli i osu divoký, protože na něm najdeme spoustu šrámů a různých boulí, že se s tím určitě někde i vláclo historicky. Nicméně je to stroj, který z logiky toho, co my tady v Cestuj klasikou CZ ceníme na, řekněme, jak tady mrech platní doklady, ukážu vám pak ve fotkách, ale tady na tom štítku je rok výroby 77 a na tom štítku je současně i číslo, řekněme, rámu. To číslo rámu v tomhle případě, což je zase na poměry těch motorček v dnešní době už relativně vzácnost, souhlasí s číslem motoru, takže je to celek a s platnýma dokladama a s novou technickou. A přátelé, tohle to jezdí a funguje.
protože je 24. prosince a měli bychom tady mít spoustu sněhu a krásně slunečno, tak vidíte sami, že je zataženo hnusně a že nám tady hlavně strašlivě fouká a i přes externí mikrofon a mrtvou kočku na něm a spoustu dalších opatření, tak vás musím poprosit, abyste omluvili kvalitu zvuku v tomhle videu, bohužel podmínky nám úplně nepřejou, ale věřím, že to spolu se mnou překousnete, protože tenhle ten pionýr je tady jen a pouze za prvý pro vás, za druhý pro dětský domov v Plumově a za třetí globále pro dobrou věc. Tenhle ten stroj si můžete vydražit, pod tímhle videem je link na Aukro, běží tam aukce tohohle pionýrka od 1 české koruny. Aukce bude končit 31. úplně poslední den roku 2018. A současně pod tímhletím videem v popisku je i odkaz na fotogalerii tohohle vozu, kde se můžete podívat na čísla výrobní, na technický průkaz a na detaily, řekněme, karoserie nebo oplechování týhletý hezký černomodrý věci. Tohle video současně a celá tato aktivita vzniká i za podpory několika lidí. S tímhletím vším mi pomohli Milan s Verčou z Hradecký pobočky, to jsou ti lidé, kteří se věnují 12.3. Pokud nevíte, o čem mluvím, zalistujte na tomhle kanále, bude vás to rozhodně bavit. Velký dík patří Dušanovi, našemu hlavnímu mechanikovi, řekněme, z hanácké pobočky klasického servisu, který jeden celý víkend utratil tím, že tuhle tu fešandu z boje schopnil, abychom vám ji do tohohle videa mohli ukázat a současně, až si ji vydražíte a budete si ji odvážet, abyste už na tom, když budete chtít, rovnou mohli rajtovat. Současně taky s tímhletím mi pomáhá Petra z TRX bez hranic, z nejlepšího fitka v Prostějově, a Pepan ze svatby Bády. Těšte se s těma dvěma subjektama na tomhle kanále, určitě ještě něco vymyslíme. A samozřejmě velký dík patří i klukům z prostějovský STKčky v čele s panem Dadákem. Přátelé, díky za zhlédnutí tohohle videa, pokud vás bavilo, dejte mu palec nahoru. V každém případě ho vemte a sdílejte po všech svých přátelích, známých a obchodních partnerech, který by rádi pomohli dobrý věci a který současně baví vlastnictví takovýhle blbiny ze světa starého železa. Na tomhle kanále dejte odběr, like na Facebooku, sledujte Instagram cestujklasikou.cz, sportujte moderně a hlavně cestujte klasikou. Veselý svátky, mějte se dobře, zdarec!